Žárovka. Pro nás naprosto běžná věc, kterou se potkáváme v podstatě denně, protože osvětluje všechny naše domácnosti. Nicméně na konci 19. století se jednalo o velmi moderní vynález a žárovka se dostala do Brna velmi záhy poté, co její vynálezce Thomas Alva Edison ohlásil její patent. Nicméně celé to, ta historie začala ještě o něco dřív. V roce 1861 vydal císař František Josef I. patent, jímž zrušil Brno jako městskou nebo zemskou pevnost. To znamená, že bylo možné začít bourat městské hradby. Městská rada se tehdy rozhodla, že na místě městských hradeb vybuduje po vzoru Vídně okružní třídu, neboli brněnskou Ringstraße. A na té Ringstraße od počátku bylo plánováno místo na reprezentativní budovu městského divadla, které dostalo pojmenování jak jinak než na hradbách, protože stálo na místě bývalých hradeb. Městská rada zadala výstavbu divadla tehdy velmi populárnímu vídeňskému ateliéru Ferdinand Fellner a Hermann Helmer, kteří se specializovali právě na výstavby divadel. Po celé Evropě jich postavili asi 40, takže opravdu na to byli specialisté. V původním projektu bylo osvětlení divadla navrženo v kombinaci plynového a obloukových lamp. Nicméně v roce 1881 brněnští zastupitelé v čele s tehdejším starostou Gustavem Winterhollerem byli na světové výstavě v Paříži, která byla věnována nejnovějším vynálezům v oblasti elektřiny. A tam se jim velmi zalíbil stánek firmy Thomase Alva Edisona a dohodli se, že nové městské divadlo v Brně bude osvětleno elektrickým proudem. Projekt vyprojektovala pařížská pobočka Edisonovy firmy Société Électrique Paris Edison a ta vlastně navrhla celý systém elektrického osvětlení. K tomu ale, aby mohla být elektřina v divadle využita, byla potřeba také elektrárna, která v té době v Brně vůbec nebyla. Takže musela být postavena speciální parní elektrárna na ulici Offermanově dnešní Vlhké, která byla zhruba 300 metrů od divadla a bylo to z toho důvodu, aby svým komínem nehyzdila reprezentativní budovu nového divadla. My jsme před tu elektrárnu právě teď přišli. Jedná se o velmi nenápadnou stavbu, kterých je v průmyslovém Brně spousta. Nicméně tahle ta je opravdu velmi důležitá, protože vlastně přinesla do Brna moderní pokrok. V elektrárně bylo vybudováno zařízení parní stroj, který vlastně vyráběl elektřinu. To znamená, v zadní části budovy stál vysoký komín, byly tam tři parní kotle a parní stroj s výkonem 110 koňských sil. V přední části potom bylo 7 dynam, které vyrábělo tu samotnou elektřinu. Elektřina byla do divadla na hradbách vedena podzemním kabelem. Když se v listopadu 1882 divadlo otevřelo, tak ho osvětlovalo 1920 žárovek. Upřímně řečeno si vlastně ani nedovedu představit, jak tehdejší lidé reagovali na takto osvětlený dům, protože představte si, že v té době se doma svítilo svíčkami, petrolejkami a když to byla hodně nobl domácnost, tak plynovým osvětlením, které ale nemělo stabilní jas, kolísal vlastně to osvětlení. A teď najednou přišli do budovy, kde svítilo 1900 žárovek. Oni si museli připadat, že je den, že vlastně noc se změnila v den. Takže opravdu to muselo být něco neuvěřitelného. Elektrárna fungovala až do roku 1898, kdy byla v Brně vybudována městská elektrárna a divadlo bylo připojeno na ní. V té době se budova na Offermanově ulici začala postupně upravovat a přestavovat. Byl například zbourán komín v její zadní části a celý ten objekt vlastně divadlo začalo adaptovat k nejrůznějším účelům. Po druhé světové válce byla elektrárna poškozená, vyhořela a zůstaly z ní pouze obvodové zdi a v 50. letech byla adaptována na stolařskou dílnu Národního divadla Brno, která se v budově nachází vlastně dodnes. Je to zajímavé, že po celou tu dobu existence budova patří divadlu, ať už měnilo svoje názvy jakkoliv, a i v dnešní době, přestože jsou vlastně divadla dnes zavřená, tak v této budově zatím stále probíhá provoz stolařské dílny, protože připravujeme nové inscenace, které budou provedeny v nové sezóně od podzimu roku 2020.
Mimochodem, takové uzavření divadel, které teď probíhá v rámci České republiky, tady bylo naposledy na konci druhé světové války, protože od 1. září 1944 až do konce války byla všechna divadla v protektorátu uzavřena a otevřela se vlastně až po skončení druhé světové války. Dnes si připomínáme 75. výročí osvobození města Brna, takže je to takové symbolické. Dnes se bohužel dovnitř do budovy elektrárny nepodíváme, protože je neděle, je zavřeno. Nicméně akce Open House, v rámci kterého jsme vás chtěli do elektrárny pozvat, se přesouvá na podzim, takže prosím sledujte Facebook a web Open House Brno, určitě se dozvíte nový termín a potom na podzim se půjdeme podívat i dovnitř.